Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u videa 10 sladkostí, které nikdy nejeste. Určitě vám jako malým maminka často říkávala, že byste to nikdy neměli přehánět se sladkostma, že jsou prostě sladké, obsahují hodně cukru. A říkala vám to z toho důvodu, že opravdu hodně cukru obsahují, anebo to byla jenom léčka a nechtěla utrácet zbytečné peníze za tyto sladkosti. Na to a na spoustu dalšího se podíváme v dnešním videu. Ano, gumoví medvíci, to je pochutina, kterou jsme bez pochyby ochutnali úplně všichni. Například Haribo, asi nejznámější dobrota této želatinové kvality. Ale z čeho jsou ve skutečnosti tito medvíci vyrobeni a jsou opravdu tak zdraví, jak se od nich někdy tvrdí? Gumoví medvíci, pro nás zkráceně gumíci, obsahují želatinu, která může být buďto agarová, která je vyrobena z mořských řas, a nebo vepřová. Oba druhy této želatiny obsahují kolagen, který je důležitý pro svaly, kosti, chrupavky a tak dál. Takže v tomhle smyslu by gumoví medvíci mohli být pro naše tělo dokonce prospěšní. Ovšem nastává jeden velký problém. Kolagenu je v těchto medvících obsaženo opravdu malé množství, takže aby se nějak projevil, museli bychom těchto medvídků spořádat třeba 3 kila. Což uznejme, asi tak lehké nebude. Jelikož agarová želatina je opravdu drahá, hlavně kvůli ruční sklizni těch řas, tak většina výrobců upřednostňuje želatinu vepřovou. Tato vepřová želatina se vyrábí vyvařením kloubů, kostí a vepřové kůže. Oba druhy želatiny jsou víceméně zdravé, ta vepřová kvůli kolagenu a agarová třeba kvůli vápníku nebo hořčíku. Opravdovým problémem těchto gumových medvídků je ale cukr. A to hodně cukru. Protože 100 gramů jojo bonbonů obsahuje až 60 gramů cukru, což je bezmála větší polovina. A 60 gramů cukru, to je asi 12 kostek cukru v každém 100 gramovém balíčku jojo bonbonů. To je síla. Navíc tento cukr není úplně normálním běžným cukrem, ale je směsí glukózového syrupu, normálního cukru a nějaké dextrózy, což může být třeba glukóza. Také tito medvíci obsahují různé leštící látky, vosky a bohužel také velmi nezdravý palmový olej. Podle některých serverů jsou sice gumíci zdravější než klasické bonbony, ale i přesto bych vám doporučoval se jim vyhnout. Stejně to budu pořád žrát. Možná by bylo 100x lepší sníst několik kostek cukru než samotnou cukrovou vatu. Ptáte se proč? Protože cukrová vata je vlastně jenom předražený cukr. Můžeme se setkat v podstatě se dvěma druhy cukrových vat. Prvním, řekl bych dokonce i zdravějším druhem cukrové vaty je ta, kterou dostanete na pouti, na kolotočích, v cirkuse nebo nevím kde ještě všude. Chápu, že je to prostě sladké a co je sladké, to lidem většinou chutná a dát si to čas od času asi není úplně život ohrožující. Druhý druh cukrové vaty je taková ta, která se dá koupit v supermarketu v takovém tom malém kelímku. A ta už úplně zdravá bohužel není. Sice neobsahuje umělá barviva, ale pokud je neobsahuje, tak musí být bohužel nahrazena přírodními barvivy, jako je například E120. Nic vám to neříká? Košenila? Karmín? Pořád nic? Toto barvivo je červené barvy a bohužel se pořád a častěji používá ve více a více potravinách. Vyrábí se ze sušeného těla broučka červce nopálového. Nechutné. Mimochodem toto barvivo může také vyvolávat různé alergické reakce a taky se o něm říká, že přispívá dětem k hyperaktivitě, což není dobré. Kdo by neznal KitKat? Pro někoho velmi chutná tyčinka, a může být i levná, pokud je teda zrovna v akci. Ať už je to klasický KitKat různě ochucený, nebo takzvaný KitKat čtyřprsták. No to jsou takové ty jednotlivé tyčinky, které vypadají jako prsty. Ale říkáte si, v čem může být tak velký problém KitKatu? Ano, opět je to cukr. KitKat váží 42 gramů a přesná polovina 21 gramů jsou cukry. K tomu všemu ještě 7 gramů tuků, které ke zdraví opět moc nepřispívají. Největším problémem ale nezůstává cukr, ale palmový olej a sojový lecitin, kterým Nestlé bohužel opravdu, ale opravdu nešetří. Krásné, baculaté, čerstvoučké, z Alberta, z Lidlu, z Kauflandu, to je úplně jedno. Prostě naše milované koblihy. S nutelou anebo nějakou marmeládou, to je úplně jedno, všechny miluju. Nemůžeme určit přesné množství cukru v koblihu, protože jak říkám, každý koblih je jiný, může být s marmeládou, třeba jahodovou nebo borůvkovou, anebo taky nutelou. Určitým druhem koblihu můžeme rozumět také donuty. Opět, pokud bychom měli 50 gramový koblih až 27 gramů cukru,
což je opět více než polovina a připadá mi to naprosto šílené. Mimochodem až 8,5 gramů z celkového množství 50 gramů tvoří nasycené mastné kyseliny a bohužel ty také nejsou zdravé. Tyto koblihy se smaží ve stuženém rostlinném tuku, který obsahuje velmi škodlivé transmastné kyseliny. A ptáte se, proč zrovna tyto kyseliny jsou pro naše tělo škodlivé? Jednoduše, v těle máme dva druhy cholesterolu, dobrý a špatný. A tyto kyseliny právě zvyšují hladinu toho špatného cholesterolu a bohužel snižují hladinu toho dobrého. Takže přesně tak, jak by to nemělo být. Bohužel obsah tuku s nepřesným obsahem cukru z této dobroty nedělá nic extra zdravého, ale myslím si, že stejně ji budu pořád jíst. Lentilky, M&M's a nebo třeba Skittles. Ano, všechno nám chutná, ale opět není to úplně nejzdravější. Asi jste si všimli, že všechny tyhle bonbonky jsou křiklavě barevné, většinou hodně žluté, modré, zelené nebo třeba červené. A všeobecně v potravinářství se říká, že čím je něco barevnější, tím je to škodlivější. Zase a znova, v těchto všech pochoutkách se vyskytuje sojový lecitin a opravdu spoustu cukru na malé množství. Vždyť moc dobře víte, že malý balíček lentilek si můžete do pusinky nasypat najednou a do pár minut je pryč. Bohužel M&M's, které mám já opravdu moc rád, obsahují umělá potravinářská barviva. A mezi těmito umělými potravinářskými barvivami máme modré a žluté. Umělé modré potravinářské barvivo, které je zde obsaženo, může obsahovat třeba nádory, rakovinu, hyperaktivitu u dětí anebo třeba kopřivku. Také žluté barvivo, které je zde obsaženo, může vyvolávat průjmy, zvracení, hyperaktivitu a v nejhorším případě rakovinu. Určitě ne TV Twix, ale tyčinka Twix. Lépe řečeno dvě malé tyčinky, které jsou opravdu dobré, ale co si budeme povídat, je toho opravdu málo. Existuje i bílá varianta těchto Twix tyčinek a myslím si, že jsem měl i nějakou kávovou nebo kapučínovou, ale to teď není předmětem tohoto videa. Proč jsou pro nás škodlivé vlastně i tyto malé tyčinky? Jak se říká, ve dvou se to lépe táhne, což v tomto případě úplně neplatí a dvě tyčinky bychom neměli jíst, protože doporučená denní dávka je pouze jedna. Ano, slyšíte správně, jedna Twix tyčinka. Opět, 17 gramů cukru z celkového množství 37 gramů rozhodně není málo. Již nám známý sojový lecitin a umělá barviva zde také samozřejmě nechybí. Ovšem, co tyto Twix tyčinky liší třeba od ostatních tyčinek, je to, že obsahují kukuřičný sirup, který našemu tělu opravdu neprospívá a je mnohdy zákeřnější a i škodlivější než samotný cukr. I tato tyčinka obsahuje palmový olej a proto je opravdovým zabijákem. Tak co, ještě někdy si dáte tyhle Twix tyčinky? Protože já rozhodně ano. Nevím, kolik z vás lidí tuto v uvozovkách sladkost zná, ale tohle je opravdu to nejhorší, co si můžete pořídit. Je drahá, opravdu drahá a absolutně v ničem našemu tělu nepřispěje. Řeč je tentokrát o sladkých cukrových sprejích, které můžou být z přichuti třeba maliny, borůvky a nebo třeba jahody. Přitom se nejedná o nic jiného než o směs obyčejné vody, umělých sladidel, konzervantů a aromat. Takže opravdu není o co stát. A jak jsem říkal, že tohle je opravdu drahé, za 30 ml zaplatíte až 25 korun. Pouhých 30 ml. A asi se každý z vás úplně nevyzná v Ečkách, což celkem chápu a pokusím se vám to trochu vysvětlit. V těchto sprejích jsou obsažena většinou dvě Ečka, E202 a E211. E202 je sorban draselný a je to látka, která se mimo jiné používá také do prádla, myslím jako prášek na praní, takže řekl bych nic zdravého. A E211 je ještě škodlivější. Je to benzoan nebo také benzoát sodný, který se používá do nemrznoucích směsí do auta. Opět nic zdravého. Teď si klidně položte otázku. Je tedy lepší chroupat samotnou kostku cukru, než si do pusy stříkat tento jed? Ano je. I když neobsahuje žádný cukr, tělu nepřináší absolutně nic prospěšného. Jen dvě škodlivá Ečka. Dejme si ruku na srdce, kdo by tuto pochoutku opravdu nemiloval. Třeba já. Upřímně Nutellu moc nemusím. Ne, dobře, zkusíme to jinak. Kdo by aspoň jednou v životě tuto pochoutku neochutnal? Myslím si, že všichni jsme ji už jednou měli. Nutella patří mezi takzvané GMO potraviny. Ptáte se, co to je? GMO potraviny jsou geneticky modifikované organismy. A všechny potraviny s tímto GMO označením jsou nám prezentovány většinou jako 100% zdravé, ale ne vždy tomu tak musí být. Takže se ptáte, proč je vlastně Nutella škodlivá? Třeba právě kvůli soje. Zde přesněji sojový lecitin, který tělu škodí hned v několika směrech. Je spojen s problémy se štítnou žlázou, s nadměrným
nadměrným přibíráním, anebo také s obrovskou nesnesitelnou únavou. Cukr obsažený v Nutelle také není úplně normální. Jedná se o cukr GMO z hovězího masa. A kvůli toho, že tento cukr je velice levný, obsahuje různé pesticidy, což jsou přípravky většinou pro likvidaci živočišných nebo rostlinných škůdců. Ostatně tyto cukry jsou někdy známy také jako neurotoxiny a ničí mozkové buňky. Při nadměrné konzumaci tohoto cukru můžeme pociťovat známky deprese, únavy, migrény a dokonce posiluje autismus. Ano, na štítku Nutelly sice najdeme, že neobsahuje žádná umělá barviva, ale to, že obsahuje vanilin, tím už se nikdo nechlubí. Vanilin je taky velmi škodlivý pro naše tělo a vyrábí se v Číně na bázi ropy. Vanilin celkem dost dobře dokáže ovlivnit náš mozek a donutí nás cítit vanilkové aroma, které milujeme. Mimo jiné také ničí mozkové buňky a vyplavuje hormon štěstí, serotonin. Ze všech sladkostí, co jsme tu zatím měli, má Snickers asi nejlepší reklamu a to se musí uznat. Na druhou stranu, když máš hlad, nejsi to ty, jdi do Snickers, není úplně motto, kterým bychom se měli řídit. Opět, z celkové hmotnosti 50 gramů, což je mimochodem o 13 gramů více než Twix, je více než polovina, 25 gramů, cukry. Bohužel tyčinka Snickers obsahuje takzvané transtuky, lépe řečeno transizomery mastných kyselin, které jsou ve stravě opravdovým záškodníkem a tělu absolutně nepřispívají. Ale pokud zrovna nejíte 10 tyčinek Snickers každý den, nic hrozného se vám nejspíš nestane. Mně osobně moc Snickers nechutná, raději mám Twix nebo třeba Lion. Mňam. A máme tady poslední sladkost dnešního dne, mléčné řezy, mléčné snacky. Určitě jste aspoň jednou v životě měli Kinder mléčný řez, který vám maminka nachystala jako svačinku do ledničky. Z 30 gramů této pochoutky můžeme vyždímat až 14 gramů cukru, což je menší polovina a naproti ostatním sladkostem to tudíž není tak hrozné. Ovšem u těchto mléčných řezů není cukr hlavním problémem. Nutriční poradci tyto potraviny považují za zrádné hlavně proto, že se pyšní vysokým obsahem mléka a tudíž působí jako zdravé. Ovšem v kombinaci s tuky a sacharidy to nemusí být vždycky úplná pravda. Právě proto, že jsou všeobecně brány jako zdravější, se velmi často stávají svačinkou pro malé děti. Také jejich jemná chuť a křehkost napomáhá dětem si tuto dobrotku pořádně užít. A můžete se divit nebo ne, pomalu, ale jistě se na tomhle všem dá vybudovat závislost. Napište mi do komentářů vaši oblíbenou sladkost, na kterou nedáte nikdy dopustit. Já doufám, že se vám dnešní video trošku specifické líbilo. Pokud ano, určitě mi můžete dát like a pokud ne, tak mi dejte dislike. Pokud jsem se vám líbil já a ještě nemáte odběr, tak mi ho určitě můžete dát. A pokud se vám toto video líbilo hodně a zaujalo vás, můžete ho sdílet mezi své kamarády na sociální sítě. S váma tady seděl Ondra Vlček, nutriční poradce, a u dalšího videa zase čau.